Tady mám takový krátký tři zprávy. To byste si dovolovat neměl, Karel Kalousek, premiéra, padala slova o držení huby. Tak, to je takovej český parlamentní folklor, já bych to nepřeceňoval. Desetiletý chlapec si vyjel autem na projížďku, silničáři tvrdil, že je trpaslík. To už je lepší. Ten je malý a už je chytrej. No a tohle je zase zpráva, abyste viděli, že si vlastně žijeme docela dobře přes všechny ty neřesti. Nigerijská restaurace měla v lednici lidské hlavy, masem krmila hosty. Takže žijeme si dobře, buďme ještě klidní. To by bylo všechno.